restauraci co? Prvotně. Je vyučený? No je, donesl jsem papír, že má maturitu. Přihlásil se na, vlastně poptávku přes úřad práce. Co tam bylo napsané všechno? Vyučen s maturitou. Vyučený s maturitou jako v oboru kuchař? Ano. Z turismu. Z turismu ještě k tomu? Ne, jenom z turismu. Ty máš maturitu z turismu a jsi vyučený kuchař? Ne, ale rád bych dělal v kuchyni. Ty máš nějaký kuchařskou jako vzdělání, nějaký školu nebo něco takového? Ty vole, to je taky hezký, vole. Chnochy. Nevidím. Nevidíš? Ne. Já ti to rozbiju takhle, abyste viděli lepší. Chnochy. Dvakrát tam máš chnochy. Jo, takhle. Už to vidím. Kdybyste jich do Králupe chtěli dobrý chnochy, vole, tak do modrý noty, vole. Maso špatně, brambory nebo solený, nebo chucený. Nevím, jak moc. To jsou nějaký takový ty rizoles, já nevím, jestli je to kupovaný nebo ne. Mám podezření, že ano. Jo. Což se v restauraci, kde takovýhle chod stojí 300 korun nebo kolik, by se nemělo stát. Samozřejmě. Rajče. Co to jako je? Co to je, vole, za p***a tady, vole. Co se tomu směje ještě, ty vole, to je dobrý. Odkud jste k nám přijel? Z Brna. Cože? Z Brna. Z Brna? Ale z Brna, no. To je nějakých 500 kilometrů nebo kolik, ne? No. Má odvahu. Co to do p***je? Přijde kluk s třema rokama praxe v Rakousku a job do Dubaje. A má 3 hotely. A přijede do práce sem k vám. Je cpok house SRO, ty vole. Se podívejte, jak máte udělanou angličtinu. Máte tady grill, jenom s jedním L. A co je sweet discs? Jestli to má být sweet dishes, tak to se píše přece úplně jinak. Já anglicky nevím, takže nevím. Kurva, ale je to na vaší hospodě, ne? Ano. Tak napíšu desserts, ne? Teď je to jednoduchý, ale tohle všechno působí lacině, nedůvěryhodně a předpotraně. Léto, ty vole. Kompotovaný jahody. Marmeláda, vole, žádná. Jo, placka, vole, to se vys***. Šláčka z bakelitu, vole, jo, samozřejmě. Vole. Co? Ty vole, kdo to má, kurva? Takovýhle žrádlo těm lidem prostě nesmíte dát. A disco bolos, vole, co to je? Ramborák. Ty jsi k***. Proč? Proč? Oni tam je ten bramborák a ty prej podej mi ho, vole. Ale tak proč to je balené, vole? Protože jsem čekal masakr. Pane Šplíchal. Naši, tu naši rumě straši, tak honem domů braši, jsme strašidelný kaši. Naši rumě straši, tak honem domů braši, jsme strašidelný kaši. Ono to je dost roztřištěný tady. Tady máte přesně obrácenou energii jako tady. Kdyby to bylo takhle, tak je to v pohodě. To není jenom negativní energie, ale někdy se míchá mezi sebou špatně něco uzemněného. No a to prostě potom tady vytvoří tlaky. Tady točíte pátý díl Lumburáka nebo siláte tady? Kamile, nebereš nějaký prášky? Beru. Kolik? No jeden den tak nějak. Jeden jak? Obden. A máš to zaznamenaný, nebereš jich třeba 12 no, hodinu? Víc, nebo? Ne, to je jenom, abys mě nechtěl spát. A ty bys potřeboval někoho, kdo umí víc vařit než vy ještě. To je pravda, no, ale pochopil, jasný. Jste sem přišla, vy to tady odčarujete, jo? Ne. Řeknete Kamilovi, Kamile, nechoď tamhle do toho rohu, ne, protože tam na tobě působí nějaká gaba, záření. A nechcete ještě, ať vám lítám nějakým lajntochu a dělám budliky. Až to budete mít vyřešený, zaznamenaní, tak já se hodím do Alfy a vpluju sem, vole, prostě na obláčku a budeme to řešit dál. Nebo jestli si to vyřešíte spolu. Something wrong in a neighborhood. Who you gonna call?